Oh, amigos, zdraví vás, pekný, tam jsou dalšího 63. pokračování ze hry Euro Truck Simulator 2. V minulé díle, pokud si dobře pamatuji, tak jsme vezli zakázku. Myslím si, že jsme vezli zakázku ze Segedína, ale nepamatuju si přesně kam. Každopádně teď se nacházíme opět v Praze a to vlastně z toho důvodu, že během toho jako vždycky vyšly nějaký updaty, nevím, proč jsem takhle zaparkoval na chodníku. Každopádně vyšly nějaký updaty vlastně do Eurotrucku a během těch updateů vlastně kvůli těm updateům vlastně jsme se přemístili sem, protože vždycky to tak je, že když vyjde update, tak vás to přemístí vlastně do toho města, kde máte tu základní garáž, respektive tu jakoby hlavní garáž. A já jsem říkal v minulém díle, že si tohle v tom díle koupíme skány a trvám na tom, podívám se akorát do zprávy společnosti, zprávy garáží a tady máme totiž v Miláně prázdnou garáž, což znamená, že tam si můžeme dát tu skány a potom s ní jezdit a potom ještě něco třeba nebo tak něco, nebo ne ještě něco, respektive my máme vlastně to svoje, tak to máme vlastně v Praze, takže tam můžeme dát nějakého zaměstnance a tady vlastně v Miláně tak si můžeme koupit tu skány, takže když se na to podíváme, když tady dáme Scania, tak nemáme ji někde v dohledným, jakoby, že bychom někam jeli, ale můžeme si ji koupit vlastně tady v Hanoveru, nebo kdekoliv jinde, nebo tady třeba v Polsku, v Gdaňsku, nebo tady v Lille, nebo tady Strasburg, Manchester a tak dále, nebo tady klidně ve Stockholmu, můžeme si ji koupit v podstatě skoro všude. V Milánu, můžeme si ji koupit v Milánu, to je dost dobrý nápad, protože v Milánu máme vlastně i tu... To je hodně dobrý, tak jo, tak jenom do Milána, navštívit vybraného prodejce, pardon, a koupíme si nějakou skány, já jsem říkal minulý díle, že si ji chci na 99% koupit a to z toho důvodu, že sice ji nebudeme mít nějak extra vytuněnou, ale teďko mě napadlo, počkej, máme 6 milionů, jo to, protože jsme tam teďko odcestovali, no dobře, tak tím pádem si můžeme dovolit tu největší, že jo. Nemůžeme, jo, úroveň 25, jasně, chápu. No ale počkej, my chceme určitě streamline top line, to určitě chceme, streamline top line. Určitě chceme streamline top line, přesně tuhle stu, což znamená, ale že to je, počkej, to je až od 25. úrovně, jo, tak počkej, tak možná tu high line. Chápu to dobře, že, počkat, kabina, jo to je jenom kabina, jasně, určitě chceme streamline, jo, chápu to dobře, jo, určitě chceme streamline, a jakmile my si koupíme ten streamline, tak jo, jasně, chápu, dobrý, tak jo, tak si koupíme tu listu, chci ho řídit, ano, chci ho řídit, a dáme to do Milána, rozhodnuto, koupeno, všechno v pohodě, teď konci vlastně můžeme i vytunit vlastně, asi si ji nemůžeme teda vytunit pravděpodobně na tu nejvyšší jakoby konfiguraci, když to takhle řeknu, protože na to podle mě nemáme level, ale zkusíme to, podíváme se tady, jo my jsme u toho, tak super, my jsme tady u toho vylepšení, takže bezvadný, tam rovnou zajedeme, tady je to kousíček, tady to hnedka vlastně jsme u toho, jsme se jakoby zrodili u toho, takže úplně v pohodě a podíváme se teda na to, podíváme se tady obchod s vylepšením, kabinu ne. Můžeme tu největší, OK, můžeme tu největší, ale abych si stejně asi nejdříve koupil motor, podvozek a to je asi všechno, co máme. A nebo si můžeme půjčit. To je taky dobrý nápad, to je taky dobrý nápad, když se tady podíváme do banky a půjčíme, 10 mega, není to moc jako? Není 10 milionů jako hodně? Mně přijde totiž 10 milionů jako hodně, že bychom si půjčili jenom kvůli tomu, jestli chceme vylepšit skány. Pardon. Jestli chceme vylepšit skány. Ale zase na jednu stranu těch 2,5 milionu bychom si mohli půjčit. Jo, tak jo. Hele, víte co, já jsem možná říkal, že si to nechci půjčovat, ale zase na jednu stranu za chvilku to budeme podle mě moc splatit, takže to, si to půjčíme. Nechci se rozmyslet dlouho, protože vím, že bych si to rozmyslel. Radši se na to podíváme teďka hnedka. Dáme si tady samozřejmě tohle sto a dáme převodovku. Máme, paráda. Já bych si dal možná i tu lepší kabinu. Protože to mi přijde opravdu lepší. To s tím řešit nemusíme. Tady nějaký tyhle ty věci, to bych si dal taky. Nějaký, jakože co se týče i zhledu, barvu bych si tam dal možná. Jo, a co? Tak jsem si pořídil. DLCčko jsem si pořídil od Scania, nebo mi ho někde poslal, teď si úplně nepamatuju, každopádně mám DLCčko do Eurotrucku jako Scania a to je přesně tohle, že vy tady můžete prostě kupovat věci, které mají motivy Scania, což je úplně bezvadný, je to fakt úplně super, pokud na to nebudu mít, tak si ještě když tak půjčíme, ale
Tady si určitě dáme ty nejlepší věci, co tady jdou, to je taky z toho toho. Tady to pravděpodobně nejde, protože budeme muset něco odstranit. OK, to nám nějak nevadí, si myslím, tady ty šrouby jsme museli odstranit. Tady si samozřejmě dáme i ty kola. To nám taky nějak extra nevadí, tady přesně tohle sto a tohle sto zase, ne, nebudeme to muset odstranit, super. Necháme si to bílý, tady přesně uděláme to samý, tady si zase dáme tyhle ty šrouby a všechno ostatní. Tak, super. A tady vlastně ze zadu, tak tady máme třeba tohle z toho, že tady můžeme takhle dát tyhle ty věci, ale my si tam dáme každopádně tohle z toho. Potom si tady můžeme dát takovýhle, jakoby dá se jíst nárazník zadní, což je taky úplně bezvadný, ale já jsem koukal na nějaký jiný, nebo jsem chtěl tenhle. Já jsem chtěl tenhle ten největší. Pak tady máme třeba i tohle z toho, že tady je jakoby takový jako... Je to trošičku zbytečný, protože jako co se bude nalhávat, ale tohle je úplně mega libový, to se mi hrozně moc líbí. Ale já teďko nevím, který jsem tam chtěl dát, já si myslím, že jsem tam chtěl dát ten druhej. Když tak, kdyby se vám líbil náhodou ten druhej lepší, respektive ten třetí lepší, tak to můžeme koupit v příštím díle. Tohle mi přijde malinko zbytečný, ale taky mi to můžete napsat, že bych se to třeba mohl koupit. Tady dáme tohle ty nálepky opět, tady už to máme, tady tohle to už máme. To už taktéž máme. Tady tyhle ty světýlka na to, to určitě chci, ale chci tady dát, a nechci tam světýlka, tam chci tyhle ty nálepky, přesně tak. Nebo nálepky, tyhle ty jakoby SPZky dá se říct. Tohle tam necháme. Tady to si tam dáme. Tady potom tohleto, to si tam taktéž dáme. No a potom se tady vrhneme na tohle. To bude trošičku dražší, takže to nevím, jestli koupíme v tom díle, ale každopádně ten dolní bych chtěl určitě koupit. Tady možná nevím, jestli není zbytečný si koupit tohle, to možná asi jo, to odstraníme. Ale co jsem tím myslel, tak si koupíme tohle. To je vlastně jakoby nárazník další, dá se říct. Ale tohle to bych si koupil až v příští díle, na to si vyděláme v tomto díle popřípadně. A nebo na tohle taky. To možná ty přední věci bych tam možná. Jo, tohle bych tam chtěl určitě, takže tady se ještě dáme ty světýlka. Všechny tohle ty chromovaný, protože to mi přijdou tak jakože... Možná budeme muset dneska brát kratší zákázku, protože já jsem chtěl dneska vlastně vytunit takový tu skány a říkal jsem si, že když už budeme jakoby tunit, nebo ne tunit, to se nedá úplně říct jako ve smyslu traku, ale když už ji budeme vylepšovat tu skány, když už si tam budeme dávat ty svoje věci a tak dále, tak mi přijde už jako vhodný koupit právě to DLCčko. Nebo já teď si fakt nepamatuju, já jsem hrozná skladoza, vůbec se nepamatuju, jestli mi ho někdo dal, jestli jo, a já jsem na to zapomněl, tak se vám hrozně moc omlouvám, fakt úplně mega moc se omlouvám, ale každopádně víte, co tím myslím, prostě a jednoduše, máme tady to DLCčko a pokud mi ho váš někdo poskytl, tak vám za to mega děkuju. Toho se tam taky určitě chci dát, ale nevím, jestli tam jde udát nějaký, nedou tam dát nějaký, dobrý. Takhle tohlesto, potom tohlesto už máme, tady nahoru si samozřejmě dáme tyhle ty světýlka. To je úplně jasný, to si tam prostě musíme dát a jo, ono to tam jde jenom takhle, chápu to dobře, OK, takže to tam dáme taky nějaký tyhle ty světýlka, který z toho, to je tohle z toho. Tady si dáme tyhle ty, jsou teda jako, oni nejsou moc hezký, ale zase jako vypadá to pěkně, když jedete v noci, tak to vypadá moc pěkně, když vám takhle svítí celý trak, to vypadá moc pěkně, a my vlastně teďko máme ráno, takže to moc nezjistíme, ale OK. Tak jo, takže takhle to nějak máme a ty další věci, ty přídavný, tak to si koupíme v příštím díle, ještě jsem se mohl podívat na nějaký laky, ale to se nejsem úplně jistý, jestli na to máme peníze, protože máme 144 tisíc, to bych si mohl koupit popřípadně maximálně nějaký ten základní, ani metalickou se nemůžeme vybrat, jsem chtěl říct. Tady máme když tak nějaký takovýhle, nebo nějaký takovýhle. To si ani nemůžu vybrat, protože na to nemám peníze a nechci si už půjčovat, protože to už bylo opravdu moc peněz, ale můžeme si koupit třeba tu modrou, nebo třeba tu červenou. Vlastně ta červená je docela dobrá. Ta zelená taky, ale ta červená mi přijde, že se víc hodí k tomu, čelkově, k tomu jakoby stylu, co máme, to si koupíme, tak jo. Nezbyde vám moc peněz, ale to si myslím, že nějak extra nevadí. Tak super, všechno máme a teď se jdeme podívat na zakázky. Bude to možná nějaká kratší zakázka, protože nechci úplně nějakou dlouhou, vzhledem k tomu, že ten díl by byl mega dlouhej. Nějakou kratší zakázku tady máme, tady třeba na 20 minut, to je docela v pohodě. Nebo tady na 15 minut dokonce do Curychu, tam jsme ještě nebyli v Curychu. Tak to bychom mohli. Mohli bychom aspoň otestovat, jak si vlastně povede ta Scania s větším nějakým nákladem. A tohle bychom mohli.
Jo, tohle si dáme, to vypadá celkem dobře. Tak jo, takže jedeme s to vyzvednout, budeme tam, nevím, zajdlou, protože tam nemám teďka, jo, 3 kilometry, paráda, 3 kilometry. A za náma nic nepojede, doufejme, že ne, v pohodě úplně. Tak jo, paráda, tam nic nejede, super. Dal jsem přednost samozřejmě, protože tam nic nejelo, takže jsem neměl ani komu dávat přednost, ale dobrý. Tak jo, máme ten máme nejlepší motor, co jsme si mohli dovolit, mohl bych zapnout stěrače, možná i světla bych mohl zapnout, protože to je takový jako docela důležitý v tom dešti. Já si dám samozřejmě tempomat, i když na to nejsem úplně zvyklý v tom Eurotracku, ale ten tempomat si dáme, protože nechci úplně tady jezdit, nechci úplně dostat pokuty, když teďko nemáme moc peněz, i když ty peníze by se nám vykompenzovaly v příštím díle, ne v příštím díle, samozřejmě tím jsem na konci tohohle dílu, ale, hele, náš skin, viděl jste to? Tohle to mi poslal jeden fanoušek a to vidím poprvé takhle, že je to na nějakým cizím traku. To se mi mega líbí, to se mi fotím, to se mi mega líbí, to je fakt dobrý, to se mi líbí. To se mi moc líbí, to je pěkný. Dobrý, tak jo. Jo, takže tady si to dáme, tak, tempomat přesně tak na 56 km v hodině. Vysvětlal jsem to už v American Tracku a to je vlastně to, že vlastně vy můžete jet 6 km nad ten limit a to z toho důvodu, že oni to neberou jako nějakou... Teď tam byla ještě oranžová, když jsem jel já, sakra, no dobře, no, tak jo, budeme, uznáme jim to, že oni nám to takhle dali, uznáme jim to, necháme to radši bejt. Tak jo, jo, a vy jste mi taky psali, ale to jste mi myslím, že psali pod American Truck, takže to nevím, jestli to platí i tady, ale vím, že jste mi psali, že si tady můžu měnit nějaký náklady, nebo tak něco, jo, tak to tady není, to je v American Trucku. To jste mi psal, že tam můžou mít nějaký náklady, takže to, když tak popřípadně můžeme zkusit dalším American Trucku. Tady to určitě zkoušet nebudeme, vzhledem k tomu, že to tady nejde, tak to určitě zkoušet nebudeme. Ale já si teďko nevybavuju, jestli máme ten největší jakoby ne návěs, ale tu zadní jakoby plošinu, já jsem se najel úplně blbě. Úplně blbě jsem se najel, teďko už by to mohlo být v pohodě. Jo, teďko už to bude v pohodě, teďko už to bude úplně v pohodě, tak paráda, super. Jsme tam, ještě ne, ještě kousek, tak paráda, tak jo. A jdeme teda do Curychu. Dobrá, tak jo, tak už jsme na cestě, jenom jsem si chtěl ještě vyjádřit, teďkom jsem se na to vzpomněl, že jsem se chtěl vyjádřit vlastně ke komentářům, co jste mi psali pod minulý díl, což byl 62. Pokud se teda nemýlím, pokud jsem nepřidal 10, ale já si myslím, že to je 63. tenhle ten díl. Každopádně ty komentáře, vám za ně hrozně moc děkuju, protože byly vlastně docela dost pozitivní. A taky jste mi hodně psali, ať si koupím vlastně tu Scania, protože vám to přijde dobrý, že jste mi tam psali dokonce, že Scania je i rychlejší než Volvo, což mě upřímně si myslím, že to není úplně pravda, že třeba někdy... jako záleží samozřejmě na podmínkách, pokud jako tu Scania máte nejvíc vytuněnou a to Volvo nejmíň, tak jako jasně, že to bude rychlejší. Ale zase na jednu stranu, pokud tu Scania máte opravdu hodně vytuněnou a to Volvo taky, tak si myslím, že to Volvo je rychlejší. Samozřejmě o té rychlosti to zas tak úplně není, jako protože nemělo by to být teda aspoň o té rychlosti v tom Eurotracku, protože... Počkej, jak tady odbočuju, jo? Neodbočuju, jedu rovně, super. Protože vlastně tam měli byste jet maximálně 90 km v hodině, pokud se nemýlím, ale tak jako tak, tak vlastně o té rychlosti to prostě není. O té rychlosti by to nebo není, nemělo by být a tak dále, takže počkat, já se teďkon chci podívat, ale teďkon jsem si něco uvědomil. My jsme dělali totiž podle mě, jsme tady nedali totiž, jo, nedali jsme tady zaměstnance, přesně tak, nedali jsme tady zaměstnance. Kolik stojí ten zaměstnanec? 10 tisíc, tak to je pohoda, tak to je v pohodě. Tak jo, tak asi vezme toho hnedka prvního, protože, nebo jí teda respektive, má nejvyšší hodnocení, má tady dvě tyhle ADRka a má tady vlastně dlouhou vzdálenost a má tak nějak všechno rovnoměrně. Třeba ten má hodně zaměřený na důležité zakázky nebo na drahé zakázky. Tohle má zase hodně zaměřená na ekologickou jízdu, tohle zase na, no tohle už není skoro na nic. Dobře, vezmeme tuhle tu paní, 37 tisíc jasně, zaplatíme to, sice možná se dostaneme na konci dílu do mínusu malinko, ale zase na jednu stranu, bude to dobrý a vzhledem k tomu, že nám možná i něco vydělají zaměstnanci během té jízdy, kterou pojedeme teďka, tak si myslím, že by to mohlo být celkem OK, protože, tady je clo. Mítný clo, prostě víte co myslím, mít to asi spíš teda.
vydělají nám něco zaměstnanci, než tam dojedeme, takže si myslím, že by to mohlo být úplně v pohodě. 175 Kč nás nevytrhne, i když máme málo peněz, ale nevytrhne nás to. Já teda v to aspoň doufám, že nám vydělají něco zaměstnanci z toho důvodu, že vlastně my ty peníze teďkon potřebujeme, i když jsem si bral půjčku. Já doufám, že vám to půjčka nevadí. Protože já jsem prostě chtěl v tom díle, když jsem to slíbil, tak jsem chtěl v tom díle malinko upravit tu skány, chtěl jsem si s ním malinko i pohrát, co jsem malinko udělal. Udělal jsem to teda podle svých představ, kdyby to šlo, nebo jakoby ono by to šlo, ale přišlo mi zbytečný si kupovat prostě 10 milionů, takže půjčoval si 10 milionů a pak splácet 144 tisíc prostě do pozbytek nevím čeho. To jsem úplně nechtěl, protože to bychom spláceli podle mě mega dlouho, vzhledem k tomu, že to je prostě 10 milionů a psalo to teďkon to budeme splácet nějakých 30 dní, ale já si myslím, že bychom mohli udělat to, že prostě až se na to našetříme, jako na tu půjčku, my jsme si půjčili kolik 2,5 milionů, tak si myslím, že 2,5 milionů nemáme za tak dlouhou dobu, takže si myslím, že by to mohlo být fajn v tom, že vlastně my jsme si teda půjčili 2,5 milionů, takže za chvíli bychom těch 2,5 milionů mohli mít zpátky, ať už od zaměstnanců, nebo to, že budeme vozit zakázky a tak dále, takže si myslím, že by to mohlo být fajn právě v tomhle tom, že budeme vozit ty zakázky, budeme to takhle dělat a ty peníze se nám vlastně vrátí, a jakmile se nám vrátí, tak bychom mohli to vlastně udělat to, že tu splátku splatíme celou a vlastně celou ji takhle jakoby splatíme zpátky, jakoby že to nebudeme muset splácet postupně, ale že to vlastně vezmeme celý najednou a bude to v pohodě. Je dost možný, že to taky neuděláme a že prostě to necháme tak, abychom prostě platili ty půjčky. To neříkám, že ne, jako je to dost možný, protože vlastně nechci úplně, potom bych chtěl třeba i koupit zase další, buď nějak vylepšit ty tahače zaměstnanců, anebo prostě koupit další, protože vlastně čím víc tahačů, tím líp a tím víc nám vydělávají, ale zase čím lepší ty tahače, tak ty nám taky vydělávají víc, takže když máte nějakou šunku, prostě když máte, je podle mě lepší třeba mít 5 rychlejších těch tahačů, než 10 pomalejch, si myslím teda. Podle mě to tak je, protože když se vezmete, že, ou ty krása, tady zase musím jít zpomalejš, protože tady jedou trošičku auta přede mnou. Nechci tady úplně předjíždět do ostatního pruhu. Podle mě, protože je to podle mě tak, že vlastně když máte rychlejší ten táč, tak vlastně to záleží na tom zaměstnancovi, že vlastně, nebo tomu zaměstnanci na tom záleží, že vám to doveze podle mě rychlejš. A zase když jich máte míň, tak jich sice máte míň, ale jsou jakoby rychlejší. Ale když jich máte víc a jsou pomalejší, tak to podle mě právě je tak, že vám to dovezou pomalejš. Nejsem si úplně jistý, vím, že jste mi to psali několikrát i do komentářů, že to také, že vám to dováží pomalejš a takovýhle. Já v to věřím a věřím tu vlastně jakoby dá si z teorii, že to tak je, ale nejsem o tom úplně přesvědčený, ale myslím si, že to tak je, protože už se mi to několikrát stalo, že když jsem měl prostě jakoby málo vytunění ty táče, tak to málo jakoby vydělávali a takhle, ale zase když jsem je měl víc vylepšený, třeba ty motory a takhle, tak to zase dovážel rychlejš, takže je to i z mý vlastní zkušenosti, že to tak bylo, ale zase, jak říkám, prostě ruku do ohně bych za to nedal, rozhodně ne, ale tak uvidíme no. Každopádně, koukám, tak to docela jako jede pomalu, je to podle mě tím, že prostě máme 22 tunový náklad, což je fakt jako mega hodně tun a je to fakt hodně, My bychom se ještě na konci té zakázky mohli vyspat, protože budeme muset spát nějakých, nebo za nějakých, jakoby 6 hodin potom, co dovezeme tu zakázku. No, myslím si, že zhruba tak nějak, možná kratší dobu, ale myslím si, že možná nějak tak. Nebo spíš teda delší dobu, že za delší dobu budeme muset spát ne za 6 hodin, ale za delší dobu třeba za 6,5, za 7 nebo tak něco. Ale i tak se podle mě vyspíme, protože zase nechci prostě další díl jet v noci a možná vlastně... Jo, počkej, tak ono to je. Jo, že spíme 10 hodin, že jo, wow, tak tady bych mohl, no ani nebudu muset přibržovat, super, paráda. Zvládli jsme to i tak, je to dobrý, jedeme civilizovaně, jedeme v pohodě. Jedeme trošičku víc, než bychom měli jet, ale jedeme v pohodě. každopádně, o čem jsem mluvil? Tak to je to, že spíme 10 hodin teda, že jo, spíme 10 hodin. On trošičku zpomalil, tak jsem taky zpomalil, tak trošičku podřadím. A jo, spíme 10 hodin, což znamená, že vlastně my přijedeme zhruba v kolik? Teďko ne kolik? Jo, 10 hodin, teďko je 10 hodin, což znamená, že my přijedeme zhruba, bych řekl, třeba ve 12. No, ale jo, dejme tomu ve 12, budeme spát do noci, to úplně nevychází.
Ale víte co, tak se vyspíme, tak se vyspíme. Vyspíme se a pojedeme prostě v noci. Co se dá dělat, nebo ne, co se dá dělat. Jako já zase nebudu prostě dělat to, že udělám všechno pro to, abych prostě nejel v noci. To mi přijde jako takový jako blbý a přijde mi to takový, jak kdybych prostě ne přímo podváděl, ale jako nepřijde mi to úplně správný. 28 tisíc, 29 skoro od Viktora a super. Jo, vydělávají nám docela dost, musím uznat, že už to máme na takový úrovni, že nám vydělávají docela dost. I když tohle to samozřejmě nebylo úplně jako ono, jako že to vydělalo dost, ale zase jako 27 tisíc je dobrý 27 tisíc, nebo 29 tisíc, teďko nevím co z toho 27, 29, kolik to bylo, teďko nevím. Ale každopádně, jak jsem říkal, tak prostě si vyspíme. Když tak pojedu prostě v noci, co se dá dělat, jako nic s tím neudělám, takže prostě pojedu v noci a nebudu to řešit. Prostě to nebudu řešit a bude to úplně v pohodě, si myslím. I když pojedu v noci, já prostě vás nechci ošizovat o to, že prostě nepojedeme v noci, protože mi to přijde takový blbý. I když jakoby radši samozřejmě jezdím ve dne, protože prostě jednoduše vidíte víc tu krajinu, i když samozřejmě v noci je méně aut, takže je to takový jako lepší. Ale jak říkám, vidíte víc tu krajinu prostě ve dne a takhle, ale prostě jednoduše bych i tak rád jel. Já se tady dám tempomat, protože to tady v tunelu nemá cedu předjíždět, protože nás akorát něco smete v protisměru a to bych nechtěl. Tady jsme, teď jsme už ve Švýcarsku? Jo, jsme ve Švýcarsku, já jsem se těším, že to tady má švýcarskou SPZku před náma, respektive, že to má tu švýcarskou značku, vlajku. Znak, asi spíš teda, než vlajku, znak, vlajku, asi znak spíš. 75 tisíc joke ha, jak vidíte, tak už máme zase 153 tisíc, takže úplně v pohodě. Než tam dojedeme, tak nám zase něco vydělají a než se vyspíme, tak nám taky mezi tím něco vydělají, takže myslím, že úplně v pohodě můžeme být s penězma, myslím, že ani nebudeme muset, ani nebudeme v mínusu, takže můžeme klidně jezdit, jakoby, přes ten limit, proč brzdíš, kámo? Přes ten limit, jakoby co se týče ty rychlosti, protože vlastně ty peníze na to budeme mít a máme. Takže jakoby samozřejmě nechci jako to úplně nějak využívat, ale jo, můžeme. Tak jo, omezení rychlosti skončilo a můžeme jet, nebo respektive oni můžou jet tak, jak se jezdí na dálnici, nebo aspoň taková značka tam byla. Takže oni už můžou, nevím jak je to teda ve Švýcarsku, ale u nás je to tak, že na dálnici, pokud vím, tak máte, většinou je tam prostě napsané to omezení, ale na dálnicích to je 130, že jo, maximálně. Maximálka je 130. V Německu to je neomezený, to je takový známý, jakože v Německu to je prostě neomezený, ale u nás je to 130, ale nevím jak je to v jiných zemích, to opravdu nevím, to jsem jako ani nějak neštudoval, ani to nemám v plánu studovat, protože k čemu by mi to bylo vědět, jak jezdí tamhle, já nevím, v Brazílii, jako jak tam jezdí, nebo tamhle v Nevadě, nebo já nevím kde, to samozřejmě vím, v Nevadu vím, že tam mají na 100, teďko bych kecal, kolik tam mají, myslím, že tam mají na 100, počkej, pro auta tam mají, myslím, že 90 mil si myslím. Tyjo, teďko bych fakt kecal, 140 tisíc od Christiana i, tak my si možná ještě dneska upravím malinko ten táč. Protože jak tak to vypadá, tak nám vydělávají opravdu mega hodně ty zaměstnanci. Já se tady zase zpomalím, protože nechci tady úplně srazit ten kamion před náma, zařadím se tady do levýho pruhu. Protože, jo, tak to jsem zradil blbě, teda respektive podřadil. Podřadil jsem hodně blbě, protože jsem podřadil a měl jsem skoro 25 tisíc otáček, což není natáč úplně dobrý. Tak jo, dobrý, tak jo, v pohodě. My tam budeme zajít dlouho, za hodinku tam budeme, takže nějak po 12. tam budeme, což je úplně krásný. A 175 tisíc, Tomáš N, nevím, proč jsem čet T, nevím. Ale každopádně jako úplná pohoda, ty peníze se nám sypou, takže já myslím, že možná, no, po dovezení testy, ale podle mě, tak za dva díly si myslím zhruba, že bychom mohli teoreticky mít už na splacení té půjčky, si myslím, jako vzhledem k tomu, jak nám vydělávají ty zaměstnanci, vzhledem k tomu, jak my budeme vydělávat, jak budeme brát zakázky, ta zakázka je jako výjimečně takhle malá a krátká, ne, já jsem nechtěl do ústavního, Tak, super, přesně tak, dobrý, zařad se, pohoda. Vzhledem k tomu, jak nám vydělávají ty zakázky a takhle, ta zakázka, jak říkám, je opravdu výjimečně takhle krátká, je to vlastně z toho důvodu, že prostě jsme na začátku hodně dlouho upravovali ten táč a já nechci, aby ty díly byly nějak úplně extra dlouhý, nechci prostě, aby byly 50 vteřinový, to taky nechci, ale aby nebyly 50 minutový, protože to by nebylo úplně dobrý. Vím, že jsme to dělali takhle dřív se Synečkem, ale nechci, aby to tak už bylo, protože to je opravdu jako fakt hodně dlouhý, 50 minut je opravdu moc. Ale nechci samozřejmě, aby byly zase nějaký 20 minutový, takže tak nějak těch 35 minut je takový ideál, možná, že bychom toho mohli i stihnout, ale možná, že bychom toho mohli i dosáhnout v tom díle. Bylo by to celkem fajn, kdyby to bylo opravdu okolo těch
přes těch 30 minut, tak nějaký myslím, že akorát jako na ten Eurotrack, protože když bychom dělali třeba 25 minutový, tak to zase je podle mě krátký, nebo 20 minutový, to je podle mě krátký na ten Eurotrack a nedá se to hlavně moc lídat jako. Protože tady sice víte, že třeba zakázka, která má 500 km, tak pojedeme 25 minut, ale na jednu stranu jako nikdy to není tak úplně jasně 100% jasný a není to úplně tak jako dobrý si to takhle odpočítávat jako když. Když to jde, tak samozřejmě jo, jako já si to odpočítám vždycky jen tak orientačně, abych věděl, ale samozřejmě jako když přesáhneme o 5 minut, tak to se nedá nic dělat, že jo. Tak, 50, super, klid kámo, klid, super, tak podřadíme si na osmičku, paráda, možná se zase zařadíme na devítku, jo, zařadíme se na devítku. I když jsme úplně nemuseli, protože tady je docela ostrá zatáčka, takže tady budeme muset zase zpomalovat. Takže jsme si možná mohli nechat tu osmičku, ale v pohodě. Objevil si město Curych, paráda, super, to jsem vždycky chtěl. Ne, to jsem fakt chtěl. Samozřejmě, jakože je nejlepší objevit co nejvíc měst, že jo, protože jako, co se bude nalhávat, jako je to dobrý, ale zase není to úplně jako takový to life goal, který bych potřeboval mít, jako, že bych objevil prostě úplně všechny města v Eurotrku. Podle mě, já nevím, jestli, to jsem měl dát přednost, a tady nám skočí červená pecka. Paráda. Tak jo, takže tady chvilinku počkáme, no co se dá dělat. Dobře, tak já jsem si říkal, že tady střihnu to, abych vás zbytečně nezdržoval, ty semafory. A já jsem stihnul úplně všechny červený, co tady byly, asi 4 červený jsem stihnul. A všechny na to, že jsem tam přijel, akorát tam padle, takže úplně všechny jsem stihnul na to, že to bylo přesně akorát, že jsem stihnul úplně celou červenou, takže fakt pecka jako. To větší smolář nemůžu bejt, ale jako dobrý, necháme to už bejt, už jsme tady naštěstí. Už nebudeme nikam odbočovat do žádného pruhu směru nebo tak něco. Tady akorát odbočíme doleva, teda nevím jak tam zaparkujeme, protože koukám, že to parkování bude pěkně blbý. Ale to se nějak zvládne, to se snad nějak zvládne. Bychom mohli zvládnout teoreticky, tak jo. Ukaž se, jak tady půjdeš zaparkovat. Jo, tady je to dlouhý, tady to půjde úplně v pořádku si myslím, já jsem se bál, že tam bude přesně ta zeď jakoby, nebo ta budova, ale já si myslím, že tady to... počkat, tady je ještě další návěc, ale dobrý, paráda. Tak, takhle, jo, to jsem si možná nejel blbě. Když ne, tyjo, dobře jsem se nejel. Na poprvý, paráda, tak to jsem ani nečekal, tak super. Tak jo, dobrý, zobrazí výsledky, hned, skoro jsme 21, úplně skoro, ty kráso, to je škoda, tak já si to tady uložím, tak, a jedeme, a pojedeme se podívat ještě do shopu, nebo respektive do opravny, se pojedeme podívat, jestli tady je tady super, potkali jsme jí cestou, o tom ani nevím, pojedeme se tam podívat, a to z toho důvodu, že bych se chtěl ještě podívat, máme 700 000, takže vyspíme se tam a podíváme se na to, co si můžeme koupit ještě na ten táč, protože to stíháme úplně v pohodě. Protože zase červená, ne, dobrý, paráda, jeď, ale musím si podřadit, aby se trošičku rozjel, nebo ne trošičku, ale víc samozřejmě. Jo, a tady oni asi stihli červenou, to vypadá. Tady bych si mohl zase podřadit, tak super, a tady už se vejdu úplně v pohodě. Tak, já tady vyspím, abych se mohl potom podívat na ty věci, co se týče vlastně těch, zase prší, ty kráso. Ty kráso, to bylo hodně těsný, mám se mu pěkně škrtnul. Tak, ale my máme skoro 2 miliony, ty kráso, to už bychom pomalu mohli splatit skoro teďka tu půjčku, ale nebudeme to dělat. Kabinu si můžeme koupit ještě lepší, to je tato, to teoreticky můžeme a zase proč by ne, že jo, takže se na to podíváme, necháme si ji zatím tam, tady nemůžeme nic lepšího, tady taky ne. Tady máme tohleto, tady tyhle věci, jo, tady si můžeme koupit tohleto, to by šlo, tady tovární prodloužené, potom tady si můžeme, ne, já jsem to chtěl tohleto nechat, jasně, tady máme všechno tohleto, co tady ještě máme, tohleto to už máme, super, tohle taky, tohle nemám, jo, ono tam nejde kvůli tomuhle, chápu, tohleto máme a teď tohleto, tak, super, ukáž, vypadá to dobře s tím. Já se bojím, že to s tím nevypadá moc dobře. Tohle je to velký, protože to je masivní přece jenom. Jo, počkat, to nebylo ještě to největší. Ono to ještě větší. No, já si myslím, že tam dáme něco menšího, protože ono to vypadá, ty krásno, to vypadá dobře. To je přímo jako nárazní prostě jednoduše jenom. Ale zase jakoby tohleto, já nevím, ty krásno, já nevím jako. Protože tohleto, tak tam jsou prostě jenom tyhle svítilka.
To si tady můžeme dát úplně v pohodě. A podle mě to vypadá mnohem líp, než to, že bychom se tady prostě dali nějaký masivní potokovejhle jako Tady si podíváme ještě na tyhle ty vlaječky, které jsme si tam původně nechtěli dávat, ale jako ještě se na to podíváme. Jo, King of the Road, tady Scanie, tady černá Scanie. Já si možná dáme tu černou Scanie, nebudeme rasisti, ale dáme si možná tu černou Scanie. Tu Scanie a Power. Scanie a Power je celkem pěkný, ale zase ta Scanie s tím znakem je taky pěkná. Tak, co tady ještě máme? Tady ty kola máme všechno. Tady už taky, jo, tady ještě držáky nemáme, to je důležitý jako svině. Tady ještě tohle, to super. Tohle to všechno už teda máme, pravděpodobně. Jo, my jsme si nekoupili tohle. No tak to si koupíme až v příštím díle, protože na to nemáme peníze. To si když tak koupíme až v příštím díle. A po dovezení zakázky samozřejmě v příštím díle. Ještě nemáme ani tohle z toho, to si tam dáme určitě. To si tam dáme určitě. To tam dáme, no a to je teda všechno, co máme, to je všechno. Ještě tady teda, tohle si koupíme teda příští díle po dovezení zakázky, to je 252 tisíc plus 200 tisíc, to znamená nějakých 400 tisíc potřebujeme, 450, což, sakra, to lítají mušky, 450 tisíc, což si myslím, že po dovezení zakázky v příští díle by to mělo být úplně v pohodě. Tohle bych si tady takhle nechal, protože mi to přijde asi jako nejlepší. Asi to uděláme tak, že teďkon to teda koupíme. Máme zase nějaký 20 tisíc, ty krása, jenom 20 tisíc, ale jako vzhledem k tomu, že povezme zakázku a tak dále, tak si myslím, že úplně v pohodě. Musíme si tady dávat pozor na ty táče, já jsem totiž chtěl udělat to. Jo, počkat, jsem se chtěl, ale trošičku ještě takhle. Tak, paráda. A já jsem si tady chtěl totiž ještě vyfotit takhle fotku. Já jsem záměrně nefotil během jízdy a to vlastně z toho důvodu, že jsem si tady chtěl takhle zařadit, netroufal jsem si říct, že tady bude Scanie nějaká, ale chtěl jsem to tak udělat vlastně z tohohle důvodu. Z tohohle důvodu, že jsem si chtěl tady vyfotit prostě jednoduše náhled a to, jak bude vypadat, what the fuck, kde to jsem? Kde to sakra jsem? Počkej, kam jsem si to dostal? Krucinál, kde to jsem? Wait, what? Wow, tak to je ono, tak to je dobrý. jo, to je přesně ono, ale ty jo, mně přijde, že mám úplně nevýrazný tyhle ty světla. Počkej, jak to se podíváme, jestli tam třeba, když dám dálkový, jestli to nebude lepší třeba. Víš, o tom dost pochybuju, ale je to dost možný třeba. No možná taky ne, že jo, jako uvidíme, ale myslím si, že možná ani ne. Jo, je to lepší, ok, tak to si takhle vyfotíme si dvě možnosti, jednu s tímhle s tím a druhou vlastně bez těch dálkovej. Dáme si větší zorný pole, tak super, paráda. Takhle se mi fakt líbí jako mnohem víc, možná se, mě ještě napadá, že jsme tam možná mohli dát nejenom ty bílé, ale možná i ty oranžový, ty jakoby chromovaný světýlka, to by možná mohli vypadat i líp. Možná mohli vyprát líp. To mi když tak napište do komentářů. To mě opravdu hodně zajímá, jestli byste chtěli. Když jste popřípadně vy můžete poslat nějaký návrhy, třeba na můj mail mikeyto@gamekeepers.cz, vy tam můžete poslat nějaký fotky, jak jste si třeba mysleli, že by jsem tam dal nějaký ty věci, co se týče vlastně těch světí, a že by jsem si tam dal ty oranžový. To mi můžete napsat do mailu nebo do komentářů, nebo kamkoliv, nebo to můžete poslat na Facebook stránku, ale do toho mailu to bude asi nejlepší, protože to je takový nejvíc přístupný. Můžete v ty Facebook zprávy máme asi nejvíc zaspamovaný. Každopádně, pokud mi to pošlete, tak budu velice rád a já už se tady s vámi rozloučím pro toto video, zase jak říkám, je to tak nějak akorát dlouhý, prostě tak nějak video jako vždycky. Já vám moc děkuji za sledování, pokud se vám tohle stejně líbilo, tak určitě volím to lajkem, jestli u nás nemáte ještě odběr, tak je to je tlačítko odebírat a v popisku máte všechny důležité odkazy, jako je Facebook stránka, Twitter, Instagramy, Ozone Setup, což je vlastně sluchátka, myš, klávesnice a můžete se tam podívat vlastně na jejich oficiální stránky. A to je tak nějak všechno, napište mi teda do komentářů, co si myslíte o té Scanie, mě se to hrozně moc líbí, jak je tam vlastně ten tuning, to vylepšování té Scanie a takhle. A mě nezbývá ani si jenom, jestli se vám rozloučit, mějte se moc hezky a už ty se zbytek ne. Adios.